My se chceme s majoritou spojovat, my nechceme žádné problémy, nechceme válčit, máme jednu zemi, jo, a není si co zavidět. Filipe je jako sportovec, tě respektuji jako sportovec, to, že tam někdo řeší to, já jenom řeším to, že si prostě nadával na cigány všechny. Takže Filipe, chtěl bych omluvu od tebe pro všechny Romy, aby se to všechno skončilo, nedávejte trestní oznámení, stáhněte to ze stěn. Já si myslím, že Filip je borec, protože tady přišel, není to žádná sračka, by tady někdo psal, myslel si, že je posranej. Není, přijel, přijmu tu omluvu, takže lidičky, Filipe, nechám to na tobě, jestli bys byl tak hodnej a omluvil bys ses. Tak celé nebylo to myšleno globálně na Romy jako takový, na cigány, jak já říkám. Bylo to prostě jenom na ty, kteří mě vyzývají, kteří mají keci, kteří prostě mě napadají, jenom zase bránil. Jo, není to prostě žádný, nemá s tím společně žádný rasismus, nic, prostě jenom jde o to, aby se na mě vysrali ty, kteří prostě mě nějakým způsobem napadali.